Hezký den, vítejte při sledování pořadu Plzeň v kostce. Co nás dnes čeká? Zjistíme, jak pokročila stavba obrovské retenční nádrže, podíváme se do tajuplného lesa a představíme unikátní technologii, která pomáhá včelařům. Tuny železobetonu zapuštěné v zemi. Tak teď vypadá retenční nádrž, která roste u Lochotínského parku. Její výstavba se už dostala do druhé fáze. Dělníci dokončují hlavní část podzemní konstrukce. Úkol stavby je jasný. Ulevit čistírně odpadních vod při přívalových deštích. Ta voda při přívalových deštích způsobuje problémy v kanalizaci, přetéká, je to špatné, takže tahle retenční nádrž právě bude řešením pro to, aby tu vodu pojmula a pak ji postupně uvolňovala do té kanalizace a tím pádem ty problémy budou s ní vyřešeny. Nádrž pojme až 6 000 kubíků vody, to je třikrát víc, než kolik je jí v Mlýnské Strouze. Ve velké jámě vzniká hned několik obřích místností. Kde nádrž bude fungovat tak, že nejdřív se naplní jedna místnost a potom přes přepadové okna se postupně budou naplňovat další ty místnosti. A až se místnosti kompletně naplní, tak přes vřetenový šoupě, které se bude otvírat, tak bude ta voda postupně uvolňována na čističku. Nejvýrazněji komory pomohou Silvánu a Vinicím. Zajímavostí je, že příští rok už skoro nikdo nepozná, jak obrovské dílo se u Rušné Karlovarské ulice nachází. Celé se totiž schová pod zem. Tak až se stavba dokončí, tak jediné, co bude na povrchu vidět, budou dvě větrací věže, které jsou architektonicky zpracované, a dva poklopy, které budou sloužit pro vstup. Stavba vyjde město na 130 milionů korun, víc než půlku pokryje evropská dotace. Na cestu trochu jiným lesem, než který znají z tohoto světa, se mohou od půlky května vypravit děti i dospělí v plzeňském depu 2015. Skupina autorů, včetně několika umělců, tam vytvořila rozsáhlou expozici nazvanou Blik Blik tajuplný les, kde se návštěvníci přesunou hned do několika lesních světů. Interaktivní expozice zaměstná fantazii, celou ji provází nádech magie. Děti dostanou kouzelné hůlky, ocitnou se v začarovaných tůňkách, mezi svítícími stromy i v psychedelickém pralese. Malí návštěvníci se vyřádí na netradičních prolézačkách, v plánu jsou také únikové hry pro rodiny. Navštívit tajuplný les mohou lidé do konce srpna, vstupenky zakoupí na místě i online. Teplota, otřesy, hmotnost včelstva, to vše sleduje umělá inteligence v několika včelích úlech v Plzni a okolí. S nápadem přišel Pavel Mach, dlouholetý včelař a zároveň ředitel technologické firmy. Systém probí by se dal přirovnat používání běžného automobilu. Máte v něm nějaké kontrolky, které vás upozorňují na to, že není něco v pořádku, a když se rozsvítí, tak zajedete do servisu a řešíte to. Včelař dostane pomocí svých senzorů upozornění také, že ve včelstvu není něco v pořádku a že by to měl řešit. V praxi to znamená, že systém upozorní včelaře třeba v případě, kdy v úlu uhyne matka, tehdy totiž hrozí zánik celému včelstvu. Může potom třeba si sehnat jinou matku, nebo aspoň to včelstvo spojí se sousedním a něco z toho zachrání. S inovativním nápadem pomohlo skrze centrum BIC město Plzeň. Můžeme říct, že jsme pomohli firmě Softech získat 37 000 eur, to znamená bezmála 1 milion korun. Projekt pro BI rozhodně není u konce. Úly vybavené inteligentními senzory umístili technici na střechy několika plzeňských budov, včetně škol. Mě fascinuje to, že se tady propojila tisíciletá tradice v chovu včel a moderní technologie a umělá inteligence. Takže pro mě to je něco neskutečného a hrozně tomu fandím. V Plzni a blízkém okolí je 12 zajímavých naučných stezek, které teď město více propaguje. Mimo jiné vydalo sadu letáků, která je má lidem více přiblížit. Jednou ze stezek, která je určena zejména rodičům s dětmi, je Lesopark Homolka. Celkem 13 zastávek, na nich úkoly, zajímavé informace i prolézačky. Děti i jejich doprovod provází veselá veverka Homolička. Trasa je dlouhá 1,5 km a částečně kopíruje původní naučnou stezku z roku 1985. Návštěvníci se při plnění úkolů seznámí s druhy ptáků, hub, ale i dřeva. To mohou rozeznít na lesním xylofonu. Děti poznají přírodu hravou formou a ještě si u toho zadovádí na dvou hřištích. Naučná stezka začíná u tramvajové zastávky Slovany. Lesopark je možná nejkrásnější právě na jaře.
Velký den čeká plzeňskou katedrálu svatého Bartoloměje. Po tříleté rekonstrukci se dominanta náměstí Republiky znovu otevře Plzeňanům i turistům. Na opravy přispělo i město Plzeň. Ve středu 2. června oslaví znovu otevření umělci plzeňské filharmonie speciálním koncertem, který začíná v 6 hodin. Ještě předtím si na náměstí budou moct lidé projít výstavu Srdce města. Do samotného gotického skvostu první lidé nahlédnou den poté a na sobotu 5. června je naplánovaná diecézní pouť, po které se rozezní i nové varhany, kterým požehná biskup Tomáš Holub. Naposledy prošla katedrála opravou před 100 lety. Současná rekonstrukce stála 115 milionů korun. Většinu nákladů pokryla dotace od Evropské unie. Je to rekonstrukce, která je zásadní. Byly rekonstruovány jednak interiéry katedrály, ale také třeba podkroví, které bude zajímavě využito pro návštěvníky katedrály, pro cestovní ruch. A je to také důležitá událost duchovní. Mimo jiné při té příležitosti měli také Plzeňané i návštěvníci příležitost vidět plzeňskou Madonu, takový velký symbol té katedrály na výstavě v Západočeské galerii v Plzni. Město Plzeň se k tomu také hlásí. Přispělo na rekonstrukci katedrály téměř 2 miliony korun a jsme samozřejmě i v budoucnu připraveni se podílet na to, jakým způsobem se bude katedrála zapojovat do života ve městě Plzni. Byly to dnes konečně samé dobré zprávy. Užívejte jaro a za týden zase na viděnou.